Hezký dobrý den, milí posluchači a posluchačky. Vítáme vás při poslechu svobodného vysílače CS Studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek z cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. A dnes tu u nás přivítáme Čecha, člověka, který žije v Manchesteru a který v Manchesteru žije už více než 10 let. A tím je Dušan Skácel. Dušané, vítej u nás v rádiu. Zdravím, no. Jak dlouho působíš, Dušané, v Manchesteru? Prozraď nám na začátek. No, jak jsi říkal, 10 let. A já jsem tady pouze 2 roky. Já jsem předtím byl na jiných místech UK a jsem tady 9 let. No. Tak řekněme v Anglii přes 10 let v podstatě. A kde všude předtím se byl, nebo kde se bydlel? Já jsem začínal v Leicesteru, potom jsem se přestěhoval do Londýna. Z Londýna jsem se přestěhoval zpátky do Leicesteru, pak jsem byl v Bedfordu. Z Bedfordu jsem se přestěhoval do severního Jirska, kousek od Belfastu. No a v tom poslední štace teda byl Manchester. A vždycky jsem tam byl, jako všude jsem byl více než rok, v Manchesteru jsem teda více než 2 roky. Jo, takže to je jiné světoběžník, ale britoběžník. Britoběžník, no. A takže máš docela takový přehled o britských městech, řekněme, jakým způsobem to vypadá, i sousedních městech, řekněme, nebo counties, hrabství v Británii. Co tě přivedlo do Británie? Touha po změně prostředí nebo snaha o zlepšení finanční situace, lepší pracovní podmínky, uplatnění než u nás? Co to bylo? Abych byl upřímný, já jsem v podstatě jsem si přál se podívat za hranice už jako od dětství. Pak se mi to nějak nedařilo. No a pak jednoho dne nastala situace, že jsem byl bez práce a tak jsem si jako říkal, že po takovém marném hledání pořádné práce v Praze, kde jsem tehdy bydlel, tak jsem si řekl, no co takhle to teďka zkusit, že jsem byl už jako bez partnerky, tak jsem sebral svých 5 čvestek a vyrazil jsem a celkem to byla docela zajímavá jako ta anabáze. No. A jaký dojem na tebe udělala Velká Británie po tvém příjezdu bezprostředně? Měl jsi z toho dobrý pocit tého rozhodnutí, které jsi učinil, anebo jsi pochyboval? Já jsem hodně adaptabilní a vzhledem tomu, že jsem si prošel spoustu věcí, včetně vojny, tak já nejsem jako nakloněn tomu všechno posuzovat hned podle prvního jako dojmu. Ale od prvního okamžiku to bylo jasný, že to není to, co si jako my myslíme, že je. Je to prostě jinak všechno. Ale člověk se musí podívat, nebo člověk tady musí chvilku být, aby začal chápat i takové ty jemné niance, které my jako turisti třeba nevidí. Jasně. Myslím takovou tu mentalitu, než se člověk dostane anglánu pod kůži, tak to trvá opravdu hodně dlouho. Takže třeba i na tom pracovišti oni nejdřív jsou takový, jako, že si člověk myslí, že si myslí něco jiného, než si opravdu myslí. A kdybys měl charakterizovat takové ty základní rysy osobnostní mentality Britů, tak co tě překvapilo a v čem bys spatřoval třeba jisté rozdíly mezi Čechy? Oni mnohem mají mentalitu hodně podobnou nám, když třeba vezmeme potaz, já nevím, Monty Python's Circus nebo prostě jejich styl humoru, ale v mnohým jsou hodně odlišní, třeba v určitým vnímání takových těch věcí, jako nebych to řekl, hodně těžko se to specifikuje, jako definuje. Jsou Britové gentlemani, jak se o nich říká? jak se to vezme? No, to je totiž přesně ono, no. A zeptám se tě, setkáváš se nejen tedy v Manchesteru, ale i v dalších britských městech s nějakými Čechoslováky, pořádáte třeba i nějaké společné aktivity v rámci komunity, pokud nějaká existuje v Manchesteru, Československá, nebo i jinde, která města si navštívil? Třeba například v Manchesteru, jakož i jinde, ale v Manchesteru teďka tady česká komunita je. A když to srovnám třeba s komunitou polskou, nebo komunitou ruskou, nebo komunitou, když to řeknu úplně indickou, tak Češi tak jako moc se nestýkají. No. V podstatě taková velká akce je vždycky na jaře ples československý, který za moc nestojí, ale jako tam se lidi jako slezou a jinak ty aktivity. Je tady klub československých turistů, který celkem funguje, ale to tam taky není moc, jako všem, tam bavíme se o 40-50 lidech, tak nějak jsem to nějak zaregistroval. Rozumím. A jinak jako Češi nejsou moc družní, bych řekl. Jsou výjimky. No já si nemyslím, že jsme ti, kteří sem přijdou a začnou tady něco stavět jako mešity a podobně. Prostě my jsme sem prostě přišli a většina lidí, teda, co znám, tak pracuje a jsou jako doslova do písmena integrovaní, jo, že mají prostě, já třeba mám britské přátelé a jako stýkám se s takovou všeho chutí lidí, která vlastně, Čechů je tam velmi málo. Jaké jsi měl problémy s britskou angličtinou, protože Británie obsahuje mnoho měst, které mají mnoho akcentů. Nedělalo ti právě tohle problémy při tvých cestách? To dělá problémy i Angličanům. Mně se stávalo z začátku, že jsme byli někde v restauraci, jako třeba s partou,
A někdo na jednom konci toho stolu něco začal říkat a já jsem se ptal rodilýho Angličana vedle mě, co říká, protože ten byl taky rodilý Angličan, ten, co hovořil. No, jasně. A on říká, že nerozumí. No. Tady se stává takové věci, ale trvá to chvilku, než si člověk zvykne, než si člověk naposlouchá. Je třeba se stane, že potkám nového člověka a on začne mluvit. A já v ten první okamžik vůbec nevím, o čem hovoří. A za chvilku člověk tak nějak vychytá zhruba smysl těch věcí, co on říká. Pak se naučí rychle, co vlastně, jak co vyslovuje. A potom ten pattern, ten vzorek toho chování, jo, nebo té mluvy, si aplikuju na ty další věci a najednou mu začnu rozumět. Jo. To je tak prostě, tak mám vyzkoušený. No. Takže stává se, hlavně když se přijdou ze Skotska. My děláme hodně jako servis, takže já jako jezdím i do jiných měst, než je Manchester, tak mně se stává, že se setkávám s opravdu různými typy lidí. Jo. Ale ono je to tak, že třeba v Londýně jenom to je přes celý Londýn, tam je prostě neskutečné množství slangových skupin. Jo. Tam opravdu člověk narazí na cokoliv. No, třeba svůj svérázný způsob vyjadřování mají třeba Indové nebo Pakistánci, to člověk pozná, začne mluvit, tak vím, že je to Pakistánec, vím, že to je Ind, nebo že to je Číňan, nebo že to je prostě Francouz, nebo kdokoliv, to se bavíme o těch cizincích, nebo o těch lidech, co jsou tady jako z jiných národností, ale i mezi Angličany, i když jsou etablovaní třeba v tom Londýně zrovna, tak mezi nimi je rozdíl mezi mluvou východního Londýna a západního Londýna, když to řeknu takhle blbě. Jako, jo. Jsou tam rozdíly opravdu i jako niance i v rámci toho Londýna. On to má, vlastně Londýn má 8 milionů obyvatel, takže ono se to jako celkem, to jak Česká republika, že jo, skoro. Tak si vezmu, že třeba lidi na Moravě mluví jinak než lidi v Plzni. Že jo. Když řekneš mezi Brity Czech Republic, po případě Čekoslovakia, máme tam takovou tu pověst českých pilotů ještě z generací před námi, anebo nedávno zesnulý pan Bělohlávek, který působil v Velké Británii. Jakou to máme pověst? Já si totiž v tomto směru je důležitý na koček, na trefy. Když je to někdo, kdo má nějaký vazby na Českou republiku, co se stává třeba, že mají české dodavatele, nebo mají nějakého zpřízněného, nebo u nich nějaký Čech pracuje a něco jim tam jako řekne, tak něco o nás jako ví, ale obecně Česká republika, tady vůbec ty bývalé země toho východního bloku jsou tak chápány určitým způsobem jako jeden celek, jako východní Evropa. Jo. Takže nás dost často třeba hážou do stejného pytle jako Poláky, nebo no, v podstatě s Polákama nás hodně často jako spojujou. Nebo prostě jako součást něčeho, co tady dřív nebylo. No. Fajn, přikročme k Manchesteru. Jaká je skladba obyvatel Manchesteru, původního bílého obyvatelstva, myslím, v poměru k muslimské komunitě? Můžeš to třeba i mapovat v rámci kontrastu v době tvého příchodu před 2 lety do Manchesteru a situace nyní, jestli tam zaznamenáváš nějaký rozdíl v překreslování etnicity obyvatelstva Manchesteru? Tady jednoznačně ten nárůst je celkem patrný. Subjektivní pocit, nejmarkantnější je to v Londýně. Já když se odbočím od toho Manchesteru. V Londýně, protože já tam jezdím jako pravidelně pořád, takže jako se podívat, nebo tam máme nějakou zakázku nebo něco, tak když jsem sem přijel před k tomu 2008, tak Londýn, třeba Brick Lanes, byla taková jako čtvrt, kde byli umělci, kde byli prostě lidi s ateliéry a podobně. A kousek od té Brick Lanes je největší londýnská mešita. A člověk vidí rok za rokem, jak ta Brick Lanes, jak ty kamarádi, který jsem tam měl, ty výtvarníky a podobně, jak tam odtud zmizeli postupně a jak je to prostě pomalinko, ale jistě všechno v burkách a člověk se tam připadá spíš jako někde na, někde já nevím, v Riádu nebo já nevím, Bejru, města, než jako v Londýně. A i ta taková ta špinavost těch postranních uliček a
Prostě je to takový trošku jako jiný. No. A Londýn obecně, když člověk tak cestuje po něm, tak tam je spousta oblastí, které dneska už jsou, tam můžu citovat Katie Hopkins, že tam jsou opravdu no-go zones. Tam jsou prostě oblasti, kde normální člověk večer prostě jít ani nemůže. Jsou tam Sharia patrols. Ono se o tom moc nemluví, ale prostě fakt je takový, že tam jsou. A co se týče Manchesteru, tak tady je třeba Curry Mile, která to je taková ulice, která se takhle jako, tam je to taky pak patrný. Před 2 lety nebyla tak dlouhá, jak je teď, bych to řekl blbě. Takže ono to je celkem jako markantní. Ale tady jsou ještě další věci spojené s tím. Je celkem utajovaný, že jsou čím dál tím větší náklady na tu muslimskou komunitu, protože na rozdíl třeba od lidí z východní Evropy, kteří tady pracují, oni odvedou určitou částku a jenom 24% si vyberou zpátky v sociálním a zdravotním. Tak to je, jo? Čtvrtinu. A třeba ta muslimská komunita, o čem se taky nemluví, tak ta v podstatě vlastně stojí, kromě toho, co stojí, ještě 4% z dalších peněz. Takže vlastně oni jsou jakoby tady na dluh. Že vlastně ta ekonomická efektivita muslimů obecně, z nich 60% nepracuje, anebo jsou prostě na benefitech. Já třeba jsem pracoval s muslimem v Londýně. Aha. Já jsem měl takovou to štěstí v neštěstí, nebo smůlu a podobně, ve štěstí to je jedno. Já když jsem přijel do Anglie, tak jsem tu angličtinu moc jako neuměl a já jsem jako povoláním strojař. Ale nemohl jsem najít práci ve svém oboru, protože jsem jako nebyl schopen komunikovat pořádně. Teď už jako tu práci v oboru mám. Ale tehdy jsem dělal řidiče zvířeného vozíku a pracoval jsem ve skladu v mrazírenský takovou podniku, který vyráběl a zmražoval deserty, Noble Desert. Je to kousek od Black Horse. A já jsem byl na té směně. Jsem byl já, Čech, jedna Polka jako team leader a jeden Polák jako team leader ve skladu. Všechno ostatní byli čistokrevní muslimové. Takže já jsem vlastně byl na směně asi s 11 lidma u sebe v tom skladu, kteří byli jenom muslimové. A tam člověk má možnost tu jejich mentalitu prostě vidět. A teď, když se vrátím k tomu kolegovi, jeden z nich, oni byli všichni takový, ale tady ten jeden byl takový jako můj přímý spolupracovník, to mě zaučoval a tak dále, čili jsem s ním měl jako větší, delší diskuze a podobně. Tak on měl vlastně manželku, pak měl něco jako přítelkyni, což by v podstatě asi u nich doma bylo chápané jako druhá manželka. Měl asi 7 dětí a v podstatě vlastně on pracoval, protože nějakým způsobem asi chtěl být čistý před tím zákonem, nebo jak by se toho říct, ale v podstatě celý ten zbytek rodiny byl na benefitech. A oni získávají na benefitech neskutečné částky, to jsou prostě peníze, které normální pracující člověk v životě neuvidí. Jo. Protože právě díky těm dětem. No. Jako ono obecně sociální systém v Anglii je hodně štědrý, jako když to srovnáme s jinými zeměmi. A takovej jako, že nekritizuje, oni se bojí, aby náhodou nebyli rasisti, tak v podstatě přijde Somálec, zažádá o azyl a dostane 5-pokojový barák. Co se týče toho sociálního systému, rozlišují nějak Britové etnicitu anebo původ žadatele o tyto sociální benefity, sociální příspěvky, protože je asi nějaký patrný rozdíl mezi tou východní Evropou a mezi Afrikou nebo Asií. Rozlišují tohle oni nějak, že zástupcům východní Evropy mají tendenci přidělovat méně? To je strašně zapeklitá otázka, protože oficiálně tady jako žádná taková jako věc nemůže existovat, že by to bylo diskriminační. Ano, samozřejmě. Nicméně, kdykoliv člověk vyplní nějaký dotazník, tak se ptají na etnicitu, na barvu kůže a další věci, jestli jsem Caucasian, nebo jestli jsem, já nevím, Afroameričan, nebo cokoliv, jakou mám barvu kůže, jestli to je jako hnědá, nebo krev a mlíko, nebo jak to tam mají, káva, bílá káva, tak se, anebo jestli to je prostě mlíko, vode, cokoliv jako takového, ale obecně se takhle jako netváří. Nicméně mají vytvořený určitý takový posuzovací, jako myslím, tabulku nebo něco. Mechanismus. Jo, kde právě určitým způsobem ty lidi, o kterých se bavíme, zvýhodňují. Samotní Angličani jsou tady taky tací, kteří to dokážou nádherně zneužít, ale samotní Angličani jsou, myslím, taky byti. Pak jsou teda byti lidi z východní Evropy, no a kdo v tom umí chodit, tak se tady může mít hodně dobře. No. Když má ten statut jakoby uprchlíka a má rodinu s dětmi, tak se může mít sám neskutečně dobře, aniž by musel pracovat.
pojďme k Manchesteru, abychom se tady zaměřili poněkud konkrétněji. My jsme to ladili poněkud ve všeobecné rovině, ale když se tady překročíme k Manchesteru, jak je město Manchester velké, kolik má obyvatel a kolik procent tvoří muslimská komunita, abychom si utvořili nějaký komplexnější obrázek. Máš nějakou představu nebo nějaké informace? Tak já zhruba, Manchester je zhruba velké asi jako Brno, a 500 000 obyvatel. Ono to záleží na tom, jak se to chápe, jako jestli to je jako jenom to centrum nebo Greater Manchester s těmi přilehlými rybníky. Já bych řekl, že jako Manchester se uvádí, myslím, 400 tisíc obyvatel, 500 tisíc tak nějak. Takže to je město takového středního kalibru. Kolik je tady muslimů? Zase to je taková zapeklitá otázka. To nikdo totiž neví. Tady může být nějaký oficiální údaj, že třeba tady, já nevím, 20% muslimů nebo 10%, ale on nikdo neuvádí. Oni jsou takovým jako způsobem takový jako kočovní. Jo? On má rodinu tady, kde třeba barák, kde je nahlášený kvůli nějakým důvodům, je tam nahlášený prostě třeba 20 lidí a byli tam dva, protože tam berou určitý benefity. Ty sami lidi můžou být nalášeni ještě někde jinde pod nějakou jinou záminkou, já nevím, zas aby tam měl nějaký jiný výhody, ne ty benefity, ale zase něco jiného. Takže je to hodně jako problematicky vůbec tyhle ty věci mapovat. Oni mají svoji kulturu, svoje chápání věcí a to absolutně nezapadá do našich způsobů chápání věcí. Takže tak si myslím, tady už je ten základní jako crash, nebo teda ten konflikt těch dvou té civilizace a islámské kultury. Dochází k Manchesteru ještě před tím útokem. Dochází tam k nějakému rapidnímu nárůstu kriminality mezi obyvatelstvem, nejenom tedy v nočních, večerních hodinách, ale i během dne v nějakých oblastech, anebo myslíš, že je to na úrovni porovnání s jinými městy? Tady totiž asi před půl rokem zabili Čecha v Salfordu, který šel z práce domů a vůbec se o tom nemluvilo. A když jsem se potom pídil po nějakých statistikách, že mi to zajímalo, tak jsou takového charakteru, že oni mají nějakým zvláštním způsobem ty statistiky udělané tak, že se vlastně nic neděje, ale když se potom člověk baví jako třeba někde s policajtem, tak mi řekne, že to je na denním pořádku. To samé je v Londýně. V Londýně na denním pořádku, že jsou pobodaní lidi, že jsou lidi politi kyselinou. Ano, taky kyselina. Ale já nemám pocit, že by se o tom nějak vehementně mluvilo. Já nejsem dobrý příklad na to říct, jestli se tady cítím nebezpečně nebo ne. Já se ráno proberu, sednu do auta, jedu do práce, tam sednu do služebního auta, jedu někam, přijedu zpátky, jsem v práci, sednu do auta, jedu do posilovny, sednu do auta, jedu tam, jedu vám teď. Čili já třeba nebyl jsem na koncertu té Ariany Grande třeba, protože to je absolutně mimo můj gamut. Můj taky, to jsou si jistě dělají. Takže já takhle nemůžu posoudit. A když jdu do města, jako, když je tam něco, co mě zajímá, nebo myslím, jako jdu na nákup a tak dále, tak v tom centru se člověk necítí jako nějak nebezpečný, v nebezpečí, nebo ohrožený. Ale zase se jako nemůžu říct, že se tam cítím bezpečně. To je tak něco na, jako když budu paranoidní, tak můžu říct, že není Manchester bezpečný. Když budu totálně naivní, tak dodo, tak můžu říct, že bezpečný absolutně. Ale přitom mě někde může za ruchem vybuchnout bomba. Je to těžký prostě. Británie obecně překročila, podle těch statistik nějakých, překročila 5% těch muslimů. Ano, 3,5 milionů muslimů, 5,5 zhruba procent. Takže ono se uvádí, že když je více než 5%, tak ti muslimové přechází z nějaké fáze 1 do fáze 2. To je tady prostě naprosto markantní. Jako je tady cítit ten tlak muslimů na takový ten obecný život, jak nám prostě začínají manipulovat, že teda se tohleto se musí, tohleto se nesmí a podobně. Krásný příklad je ten londýnský starosta, který prostě si myslí, že je prezident země koule. Takže ono to tak nějak všechno se vším souvisí. No. Manchesterský útok se odehrál 22. května ve 22 hodin 30 minut britského času v mimochodem druhé největší hale v zemích Evropské unie, Manchesterské aréně o kapacitě 21 tisíc lidí. Zástupce regionální policie v Manchesteru Ian Hopkins potvrdil, že zemřelo celkem 23 lidí a záchranáři zhruba 50 zraněných obětí rozvezli do celkem 6 místních okolních nemocnic. Kde jsi se v tu dobu vyskytoval nebo co jsi dělal? Vzpomeneš si během toho? No, to si vzpomenu, samozřejmě.
Já jsem v tu dobu už byl doma po práci, takže jsem byl utahanej, ale probudil jsem se v noci asi 2 hodiny a šel jsem se jako napít a nechtěl jsem jí spát. A mě, když se nechce spát, tak já si vlezu na internet samozřejmě. Jasně. Jsem to hned zaregistroval, co se to stalo. Já jsem začal brouzdat a zjišťovat a podobně. Ale naštěstí, nebo abych tak řekl blbě pro tebe na neštěstí, nikoho ani v práci, ani v mém okolí, tady tohleto jako osobně, nikdo z jejich rodin a podobně nebyl nějak zasažen, čili já nemám tady k tomu nějakou osobní informaci. Jenom vím obecně, že co takhle člověk sleduje, že teda je to asi hodně blbý, když holka odejde na koncert a už nepřijde, že jo, pro má. Nebo když tam čekala maminka na nějakou holčinu, aby ji doprovodila domů a zůstala tam. Jo, mrtvá. Takže to jsou asi takové lidské tragédie, které se nedají nějak vysvětlit, anebo do kterých se ani člověk možná ani nevcítí, protože to si musí zažít. Jo. To jsou určitě neskutečné věci. Jo. A 23 mladých lidí, nebo 23 lidí, mezi nimi byli i starší, ale 23 lidí, nejmladší myslím bylo 8 let, to je neskutečné množství lidí, kteří prostě tady už nejsou. Jo. Takže... To víc tomu asi nemůžu říct. No. Jak daleko je Manchester Arena od místa tvého bydliště? Já bydlím v Drolsdenu, což je na východě Manchesteru, ale kolem arény jezdím do práce. Ona je kousek od Victoria Station, což je vlastně cestou do Salfordu, kde pracuju. Takže já kolem ní jezdím denně. Ale daleko je zhruba 5 mil, 7-8 kilometrů. A jak vypadá bezprostřední okolí kolem Manchester Areny? Protože úřady nechali evakuovat i nedalekou stanici, právě možná tu, o které si hovořil, takže to bezprostřední ohrožení nebo riziko přesahovalo i na další objekty kolem té Manchester Areny. Takže jak vypadá to okolí té haly? No, ono v podstatě jde o to, že vlastně lidi, kteří jsou jako ta Victoria Station, je jakoby opravdu součástí té arény. Tam je to vyloženě propojený, to je skoro jakoby jeden objekt, i když není, ale jenom říkám, je to prostě vysvětleně jakoby jeden komplex. A lidi z nádraží, co jsou, tak v podstatě parkujou přes arénu je tam prostě obrovské parkoviště. Tam většina lidí prostě jde z nádraží přes tu arénu nebo kolem té arény jde si pro auto. Takže to uzavření vlastně toho širokého okolí má svou logiku, protože pokud tam byl nějaký útočník a mohl být nějaký komplice, nebo tam mohly být nastaženy nějaké bomby, jo, tak by to asi ovlivnilo i to nádraží. Jako pokud by tam něčemu došlo, protože on by mohl třeba přes to nádraží utíkat, nebo mohl utíkat na k tomu parkoviště, tam se s někým zase ještě poměřit. Takže to okolí, je tam velice rušná křižovatka, kde se vlastně jezdí do centra, čili takový docela velký provoz, a v rámci toho koncertu, když tam odchází 20 000 lidí, tak to asi je taky pěkně rachot, jo. Ten samotný výbuch se odehrál ne přímo ve veřejném prostoru haly, ale mimo hlavní koncertní sál, ale zdravotníci hovořili o skutečně devastujících zraněních lidí, jakoby dotyčné osoby zasáhly šrapnely. Jeden muž vypověděl, že ho ta tlaková vlna odhodila 10 metrů daleko, další zase, že výbuch otřásl celou vstupní halou té Manchester Areny. Víš nějaké podrobnosti, když začínaly přicházet první informace, které byly samozřejmě kusé, fragmentovité, jak to vypadalo třeba přímo na místě dění? Já to mám samozřejmě zprostředkování, ale zase jako od lidí z odboje, protože jsem se bavil prostě s lidmi, kteří tam se bavili s lidmi, kteří tam byli přímo účastní, kteří tam dělali reportáž třeba, tak tam šlo o to, že ta nálož, kterou měl ten dotyčný na sobě, byla vlastně, to byla výbušnina a lepící pásku k tomu byly připevněny hřebíky, kusy skla, prostě kousky železa a podobně. A vlastně co je to bylo, jako takový slepenec všeho možného, co může poškodit hodně jako při výbuchu tělesní orgány. To, že se to stalo mimo tu hlavní arénu, to je právě to, co v čem ten terorismus, což je vlastně islámský způsob boje, jak byli garilovi, že jo, partizáni za druhé světové války, že islám s námi je ve válce, my to ještě nechápeme, ale on je, tak to je prostě jejich způsob boje, teror. Soustředit se na ty nejslabší a podobně.
A pokud se teda nedostanou přes tu ochranku do té budovy, tak při tom odchodu toho davu lidí, jsme viděli, se dá napáchat úplně stejná škoda. Takže to by museli kontrolovat na každém rohu, mít prostě kontrolní stanoviště a kontrolovat člověka procházejícího městem na každém rohu, jinak by to asi nemá efekt. Takže ten výbuch byl až vlastně za branami, kde teda údajně tam žádný kontroly nebyly, jo? Tak jak někteří účastníci tady prostě psali, kteří byli přímo na tom koncertě. Ovšem oficiální informace jsou takové, že se kontrolovalo. Oni vlastně dělají takový ten kontrolu. Když tam jde holka, který je 8 let v sukince a nemá v ruce nic, tak proč by ji šacovali? No, jasně. Když vidí, že je hubená a že má teda přilehlý šaty na sobě a podobně. Když tam půjde někdo v burce a bude vypadat, že má 200 kilo, tak ho asi zastaví a prohledají. Jo? Takže... Promiň, že tě přerušu, ale v podstatě i během té kontroly, když třeba se provádí nějaký ten povinný elementární bezpečnostní screening a tak dále, tak ti lidé, kteří stojí ve frontě během té kontroly nebo při té kontrole, stojí nedaleko toho člověka, který je právě kontrolován, nebo u kterého probíhá nějaká osobní prohlídka. To znamená, i kdyby během té kontroly nebo vykonávání toho bezpečnostního zásahu v rámci kontroly ohledně dané osoby, tak kdyby vybuchl, tak stejně to zasáhne velké množství lidí i kolem. Takže to neřeší, fakticky ty kontroly nic neřeší. Přesně tak. Ono v podstatě, kdyby chtěl udělat ten teroristický útok, stačí se jít podívat, já jsem tady kousek od Jihad Stadium, tomu říkám, to je Etihad, jo, ten Manchester City, tam, když se člověk dívá, když tam jdou na zápas, tak to je narvaná vlastně ta příjezdová komunikace lidmi, jak tam prostě jdou. No tak tam, kdyby někdo šel, to ještě před kontrolou, pozorňuji, jo, rozumím. Tak tam, kdyby někdo prostě šel s nějakou trhavinou, kdyby bylo víc, kdyby utvořil nějaký obrazec, tak tam nadělají takový masakr, že se to nespamatujeme z toho. Jasně. Že to je přesně ono. Jako. To, jak říká Tommy Robinson teďka, jediné řešení je internovat a deportovat. Přesně tak, masová deportace a repatriace, on se to taky vznešeně nazývá repatriace. Ale na místě zasahovala i pyrotechnická jednotka, která zhruba 2 hodiny potom výbuchu provedla řízenou explozi neznámého zařízení poblíže haly, takže to ohrožení přetrvávalo i dál. Jak na to reagovali lidé, Britové, se kterými se pouštěl třeba do řeči? Britové jsou neskuteční jelení. Oni totiž jakoby žijou, jak kteří ovšem. Třeba moje generace, ta zase nebyla na tom koncertě, tak ta je jiná, ale jasně. Jako lidi kteří jejich babičky ještě byly třeba ve válce, ale jako ty mladí, ty jsou, zaprvé jsou vychovávaní v tom multikulturním duchu. A tady bych rád upozornil jednu věc. Všichni říkají, že multikulturalismus nefunguje a tak dále. On nefunguje s islámem. S islámem totiž nefunguje vůbec nic. Ani islám s islámem nefunguje. Takže když bude sunita a šít dohromady, tak se tam prostě zavraží tak jako tak. Takže když jsou prostě dvě skupiny islamistů někde, jedni budou z Ghany a druhý budou ze Somálska, tak se taky povraždí, nebo to je jedno prostě. Já jsem pracoval v Africe a v Nigerii islamisti, tam prostě, když přišli třeba k nám, jako do Kamerunu, tak ty se nenáviděli úplně až za hrob, úplně bezdůvodně, tak jak když islamisti nenávidí Židy. Takže my si ty konflikty z těch ploch tisíce kilometrů převezeme sem a svezeme je vlastně do ploch, já nevím, pár desítek kilometrů v podstatě. No. A dáme je do jednoho internačního tábora ještě s křesťanama. Jo. Ano. Jo, to se prostě děje. Jako to, že třeba oni při tom transportu ze severní Afriky vyhazují křesťany z lodi, to je taky pravda, která se zamlčuje. Ale vrátíme se teda k tomu, co se jako ptal. Ano. Teď, multikulturní výchova, to znamená, ty děcka jsou od dětství v nějakém kontaktu s lidmi, v burkách, ve škole, rozumíš, tam je, tady když půjdeš na vysokou školu, když jsem tady, jako my dodáváme zařízení do první vysoké školy, taky. Takže tam učí prostě baba v burce. Jasně. Tak oni samozřejmě ví, že ta Fatima, že to je tak úžasná baba, ona si s nima až zažartuje a všechno. To, že reprezentuje islám, tak pro ně to je, islám je teda taky fantastický a úžasný. Je to forma džihádu, vzdělávacího džihádu, takzvaného. To je to, co teďka se děje u nás na školách v Česku. Ano. Vlastně se snaží to tam takhle implementovat. Mm. No, takže já když to vezmu, je to samé, jako když jak moje máma
Kuchta třeba byla v KSČ, jo? To prostě bylo tady tou dobou. Jasně. Já ale neposuzuju komunisty podle mý mámy, to je, že máma je máma, že jo? Ale to neomlouvá celý ten režim, celou tu ideologii, že je prostě naprosto strašná. Takže ovšem u těch komunistů je jedna věc, že tam se dá jako vysvětlit, že Stalin třeba, který tam byl jako vůdčí osobnost v Rusku, v Sovětském svazu, že byl hrozný hajzl. A když se tohle to vysvětlí, tak celá ta ideologie je okamžitě u mnoha lidí zavržena. Kdežto u toho islámu tam není žádný Stalin, tam je Bůh a je tam nějaký jeho ten falešný prorok Mohamed. A ty se dost těžko nějakým způsobem zprofanují, protože to jsou prostě, to je prostě něco úplně jiného než ten Stalin. Stalin byl fyzická osoba, jo? Tohle to jsou nějaký hypoteticky prostě osoby. Takže v tom vidím jako další jako věc, no. Ale spousta lidí to posuzuje po vzoru maminka komunistka, tak komunismus je dobrý, tak Fatima muslimka, tak islám je dobrý. No. To jsou ty asociační linky, které se vytvářejí v rámci určitého emočního naladění z pozice právě těch autorit. Ale byla zveřejněna dvě speciální telefonní čísla v Manchesteru. To první bylo pro lidi, kteří se obávali o osud svých blízkých, a na to druhé mohli volat lidé, kteří věděli o něčem podezřelém v okolí. Nevyskytoval se nikdo svých blízkých poblíž té koncertní haly v době toho výbuchu, kdyby tě prozradili třeba nějaké blížší informace, podrobnosti? Tady tyhle ty telefonní čísla, to je celý prostě, jak se říká, úplně k ničemu, podle mě teda. Protože tady jsou i telefonní čísla na abusing, jakože když někdo jako rasový jako jo. A podobně. Ale to akorát tak prostě, to tak akorát zneužívají takový ty duševně vyšnutí, kteří prostě si myslí, že jsou já si myslím, že to celé je špatně, že v podstatě taková ta prevence vůči něčemu, co neexistuje, místo pojmenování skutečného viníka, to prostě vede k tomu, že se tady prostě vyhazují peníze za věci, které nebo ten servis samozřejmě taky něco stojí, že telefoní nějaká stane do bejt, musí to nějakým způsobem zhodnotit a tak dále. Takže to celé je prostě špatně. Takže no, ne, nevím, neznám nikoho, kdo by někam volal. Starosta Manchesteru Andy Burnham vyzval účastníky koncertu, kteří se nemohli třeba dostat domů, aby se v případě potřeby obrátili na lidi, kteří je u sebe případně nechají přespat. Jaká byla vůbec doprava v Manchesteru hodiny a dny po tom útoku? Byla ohraničená pouze ta koncertní hala nějakým kordonem policistů, aby mohlo uvnitř v klidu probíhat vyšetřování, sběr forenzních materiálů a tak dále? A nebo probíhaly těžké manévry armády a zásahových jednotek v celém Manchesteru, protože byl vlastně vyhlášen nejvyšší pátý kritický stav ohrožení? No, já jsem z okolností byl v centru, si myslím, že jeden poté, tak centrum bylo uzavřeno, když jsem tam přišel, ale údajně to bylo zase z toho důvodu, že něco bylo v Arndale, což je takový jako nákupní centrum. Takže člověk si mi těžko dá do souvislosti, co s čím souvis, jako co k čemu patří, jestli to bylo kvůli tomu nebo kvůli onomu. Nicméně, když jsem jel kolem Victoria Station nějaký pár dnů potom, tak jako tam člověk ani nezaregistruje, že se něco takového jako stalo, kromě toho, že teda když by šel do města, tam je obrovský prostě místo plný květin a svíček a tak dále, plyšových medvídků, takový ty standardní způsoby boje proti terorismu. Ano. Předseda městské rady v Manchesteru Richard Lees se nechal slyšet, že je Manchester hrdé a silné město a nedovolí těm, kteří chtějí zavést strach a rozkol, aby dosáhli svých cílů. Prostě takové ty klasické žvásty. Kdo vůbec zvítězil v Manchesteru při posledních volbách do takzvaných County Councils, neboli hraběcích rad konaných 7. května tohoto roku? On ten název hraběcí rada zní poněkud aristokraticky, ale jedná se skutečně o standardně volené politické celky nebo rady. Tak kdo tvoří koalici v Manchesteru, kdo tam vládne? Absolutně nemám představu. já jsem hrozně apolitický v tomto směru, jako já to moc nesleduju. To jenom, jak to třeba Britové vnímají, jestli právě ta politická reprezentace, která je na radnici v Manchesteru, jestli vykonává opravdu všechny aktivity k větší bezpečnosti v Manchesteru, anebo je tam nějaké zastoupení třeba i muslimských předáků a tak dále. Tak jako zastoupení muslimských předáků je všude. Mě nejvíc úplně překvapilo, třeba když jde člověk po Londýně, tak třeba tam jsou takový ty, oni mají takový auta s kamerou, který objíždí určitý čtvrti a mapují a monitorují vlastně
asi je to v rámci prevence kriminality. Prevence kriminality. Takže tam vlastně jsou takový soubor kamer na střeše, je to většinou smart, takový ty malinký autíčko. A jezdí prostě určitou trasu a během té jízdy monitoruje, jako nahrává vlastně všechno lidi a to a oni to potom nějak vyhodnocují, jestli tam náhodou byl nějaký terorista mezi těma lidma, protože mají ten face recognition. A rozeznává to dopravní značky, takže vlastně, když já pojedu autem kolem, tak mi třeba jsou schopni taky dohledat, že jsem třeba nezaplatil nějaký tax nebo něco. Jo. Kvůli té značce. No a tam je strašný obrovský kvantum muslimů řídících toto auto, jo. Takže nebo se mi třeba stalo, třeba, že oni i jako třeba chodí dům od domu a ptají se, kolik žije muslimů v baráku a podobně. Čili s takové věci mi jako běhá mráz po zádech. Takže to, že jsou v zastupitelstech, o tom jako žádná. Tam, když se člověk podívá jenom zem těm vysokým školám, jo, tak se podívám se na studenty právnické fakulty a to je jeden evidentně neevropský typ člověka vedle druhého. A evidentně mají takový ty symptomy toho, myslím, na tváři různý fousy, těch tvarů, které používá. Ty salafisti, jako vyložení. Náboženství, no. Takže oni studují právo, medicínu, ano. Architekturu a Angličani studují health and beauty, jo, jak si nalakovat nehty, jak dělat trenéra v gymu a podobně. Jo. To samozřejmě povede po určité době k tomu, že tady bude čím dál tím víc muslimských starostů, kteří mají právní vzdělání, ono už je asi 11 nebo kolik. Takže jich bude čím dál tím víc. Oni jsou naprosto perfektní v tom, jak se obhájit v té svoji... Přesně, protože oni budou mít svoje právníky, svoje doktory, přesně. Vlastně komplet všechno zajištěný v rámci svojí kultury. Oni říkají, vlastně muslimské bratrstvo řeklo, že, nebo to jejich hláška je, že vaším právem vás dobudeme a naším právem vás zničíme. To je dobře, že jsi na to poukázal, to je přesně ta tendence, která tu vzniká právě v rámci vzdělávacího džihádu. Ale vrátíme se ještě k Manchesteru. To školství potom tady určitě taky probereme. To je nesmírně zajímavá stránka právě britského školství a britského systému. Sebastian Gorka, což je Brit a zároveň poradce amerického prezidenta Donalda Trumpa, na svém Twitteru napsal, že by tento hrůzný čin v Manchester aréně mohl souviset s vraždou britského vojáka Lee Rigbyho, kterému usekli hlavu přímo na ulici islamští extrémisté. A to proběhlo v ten týden před 4 lety. Myslíš, že na tom něco bude? Čerdví, jako. Já do hlavy islamistům jako nevidím, ale oni mají takový... Když se vyšívají právě v těch různých výročích a tak dále. Jo. Přesně tak, ta symbolika si myslím, že pro ně v tomto směru jako ve vztahu k Aláhovi je určitě hodně důležitá, takže si myslím, že tam bude nějaká vazba, i když čerdví. Ale pochybu, že Ariana Grande si plánovala koncert na výročí Lee Rigbyho, čili já si spíš myslím, že to bylo jako orientované na tu Arianu, protože jsou tady nějaké zprávy, že údajně byly informace, že se něco chystá ve vztahu k Ariane Grande na tom a že se to prostě hodilo pod koberec. Takže spíš si myslím, že to nemělo vztah k tomu Rigbyho, že to bylo zhoda okolností, ale že to bylo spíš takhle. Ale Ariana Grande, jsou informace, že se vymezovala právě proti politice Donalda Trumpa během jeho volební kampaně, takže spíš by mohly být zajedno právě s určitým multikulturalismem. To je totiž, teďka si ukázal přesně jednu věc. My máme tuhletu logiku, to je naše logika, naše evropská logika. No. Oni na tuhletu logiku kašlou, je nezajímá. Nebude zajímat, když tam půjde jeho máma, jo, v tom davu, kde to bude. No, to je pravda. Pro ně je důležitý zaútočit na nejslabší článek. A protože Ariana Grande, když tam bude koncert, já nevím, R. Maiden, tak tam 8-letá holčička nepůjde, jo? Jasně. Na Arianu Grande je velká pravděpodobnost, že tam budou hodně mladí, teenageři, jo? Takový ty předpubertány, holčičky v růžových šatičkách a tam, když to vybouchne, tak to je pořádná rána pro ty parchanty anglicky, rozumíš, to je z jejich pohledu. Čili já si myslím, že... Právě tito lidé byli ti hlavní nositelé nebo reprezentanté multikulturalismu a propagátoři toho multikulturalismu, ti mladí lidé, kteří přesně, jak si poukázal na tu logiku, oni na ní kašlou, ale my v podstatě víme, že ti lidé a mnoho z těch obětí, já se vsadím, že ano, by nás označili za rasisty, xenofoby, kdybychom se takto bavili ještě před tím útokem. Přesně tak, jenomže ono nejde o to, že oni jsou multikulturní. Tam jde o to, že ten islamista to dělá ve jménu Aláha. Ho nezajímá, jestli tam je multikulturista nebo co. On nebojuje za multikulturalismus, on bojuje za islám.
A pro něho každý, kdo není muslim a není muslim toho jeho ražení, je infidel, jak oni tomu říkají, káfir, jo? Jo. Je to méně hodnotný člověk. Oni nás vůbec považují za méně hodnotný. To člověk, když s nima pracuje člověk, tak to prostě vidí. Oni nás považují za absolutně nečisté, jo? Nečisté lidi. Já třeba řeknu takový příklad. No, teď jsem se chtěl zeptat například. No. Diskuze, oni si mejou zadnici, když jdou na záchod, tak on si tam prostě veme konvičku a místo, aby se utřel toaletním papírem, tak se umyje rukou do té konvičky, si leje vodu a tak se jako umyje. Jo. Zdravíme Martina Konvičku mimochodem. No, já tam chci říct jednu věc. Já jsem pracoval v potravinářství. Když tam přišla kontrola, tak tam byl takový speciální rituál, že oni letěli do všech hajzlů a umývali kohoutky a všechno kliky, aby tam nebyly stěry plný těch fekálních bakterií. Protože jo. Oni na co sáhnou potom, tak na tom jsou ty nevhodné bakterie. Jo. Jo? Čili, no ale ta diskuze je taková, že my jsme nečistí, protože my si nemejeme zadek, jo? A jak probíhala ta diskuze třeba, když jsi se s nimi pouštěl do nějaké, nechci říct přímo teologické debaty, ale určitě jsi s nimi vedl nějakou diskuzi, nějaké debaty na té všeobecně leděné úrovni, tak jak jsi dospěl k tomu přesvědčení nebo názoru, poznatku, že nás berou jako méně cené? Jak oni to dávají najevo? No, oni to dávají najevo. Viděl jsi Gremlins? Ne. Gremlins to byla asi v 80. letech taková jako takový film, myslím, že mě to mělo dva díly. To byly takový strašně roztomilí mončičáci. A když si je namočil, tak se s ní stali krvežížniví vrazy. Neviděl jsi to? Ne. Gremlins, to byl takový docela populární. No tak nic, tak oni jsou jako tohlemstvo. Člověk si s nima baví a do určitý roviny je to naprosto v pohodě. Pak řekne něco, co se mu... Já jsem třeba, jenom třeba na Lálu jsem ukázal prstem, prosím tě Lál, a on okamžitě na mě vysvětloval, ty na mě neukazuj prstem, to je neslušný, to si nemůžeš dovolit. Já říkám, jako proč? No to prostě, v naší kultuře to prostě je nepřijatelné. Já říkám, no ale tady jsme v Anglii. No, no jasně. Jako v žádném případě tady ne, jo. Ale to byl blbý příklad možná. Jsou jiný, prostě cokoliv člověk zmíní ve vztahu Galáhovi nebo k Mohamedovi, tak oni jsou prostě okamžitě uražení a okamžitě jsou agresivní. Ve stavu bojového pohotovosti. Takový jako výbušní i mentálně, nejenom tedy fyzicky, ale i mentálně. Člověk je pořád ve střehu. Když se člověk baví s muslimem, ať je to sebelepší kamarád, jakoby, tak je pořád ve střehu. Je tam pořád nějaký takový to ostří někde schovaný. Pořád je tam něco, co může okamžitě změnit situaci situaci úplně opačnou. Aha. A taková ta nadřazenost je daná právě tím, že oni se staví právě do té role, že oni jsou vlastně ti, kteří jsou na té správné straně barikády, ten Allah, že to vlastně, a že my jsme úplně totálně mimo mísu, že vůbec nevíme, jak je to super být muslim. Na povrch se derou docela další zajímavé protichůdné informace. Bombu tedy odpálil 22. května ve 22:30 muslim Salman Abedi a pár hodin na to, ve 2 hodiny 35 minut ráno britského času, uvedla NDTV prostřednictvím Washington Post, že američtí představitelé pod podmínkou anonymity identifikovali útočníka Salmana Abediho. To bylo v době, kdy britská policie a bezpečnostní služby odmítly jakkoliv komentovat, koho oni považovali za pachatele. Zaměřila se i na tohle slohutná BBC nebo Sky, jak je možné, že Američané dokázali během 4 hodin ze vzdálenosti 3,5 tisíce kilometrů pozitivně pachatele identifikovat. No, to je totiž daný tím, že, jak jsem řekl, že tam už byly ty informace předtím, které vlastně byly ignorovány. A tady jsou obrovské vazby, ačkoliv se o tom taky nemluví. Třeba kolega v práci teďka, co mám, tak to je muslim, indický muslim, taková rarita. Jo. I když ono je tam už teďka skoro víc než těch Hindů. Těch Cíku. Prosím? Cíku. No a ještě jsou ti další. Aha. Ne buddhista, ty to nejsou. Já si vzpomenu. Jo. No nic. Tak, Hindové, ne? Myslíš Hindové? Ještě jednou? Hindové? Hindi, jo. Přesně. Takže on není hinduista, ale je muslim. A on má obrovské jako kontakty v Kanadě. A víceméně rodinu má tam i tady. A mezi kanadskými imámy a britskými imámy je velice jako
blízké pouto, úzké pouto, i ve vztahu k terorismu. A kanadští imámové mají zase úzké, blízké kontakty s americkými imámy. Uh-huh. A američtí imámové v kontextu s tímhletím jsou sledovaní, tím pádem jsou sledovaní FBI, jsou sledovaní i kanadští a i britští. Jak jsem říkal, na koncertě už bylo avizovaný, že na tom koncertě se něco stane hodně dlouhou dobu předtím. Uh-huh. Jo? A nic nedělo. Čili já si myslím, že tak jak Britové věděli, že ten člověk, který tam se odpálil, že byl vlastně už na listině a oni tady nechávají chodit asi 3,5 tisíce těch radikálů a jenom je, oni tomu říkají monitoring, že monitorují jenom. Jo? No. To se k tomu dostaneme. Jo. Takže já si myslím, že ten výsledek toho, že to jako zjistili, kdo to asi byl výsledek tady tohle toho, že vlastně mají ten monitoring zmáknutý tímhletím směrem. No. To je propojení. Mimochodem, jaká byla reakce na ten útok policií, protože abychom si udělali takový komplexní obrázek, jak se bojuje v Británii proti terorismu, tak policie už zahájila vyšetřování proti fejetonistce Mail Online Katy Hopkinsové. Ano. Poté, co ta prohlásila, že v reakci na teroristický útok hřebíkovou pumou zaměřený proti dětem odcházejícím z koncertu Ariany Grande je už zapotřebí, aby se chlapi západu domáhali aktivity. Theresa Mayová, britská premiérka, se také nechala slyšet, že internet a alternativní média speciálně budou tvrdě regulovány, takže my se to budeme koupat v krvi jako dobytek na jatkách a pokud se odvážíme vůbec proti tomu vystoupit, vymezit se proti tomu, tak ještě riskujeme pokutu nebo uvěznění, takže to je to blaho naší demokracie a svobody projevu. Jak na tohle reagují Britové? Bude to kteří, jo? Jako bojí se projevit nějak se vymezit vůči tomu terorismu a muslimské komunitě, protože musíme si uvědomit, že 100% teroristických útoků v poslední době je pácháno právě členy muslimské komunity. Jo, takže je dost těžký říct, jestli se Britové bojí. Že oni v rámci své mentality nedávají najevo, co si myslí. Já třeba mám v práci jeden kolega, když se s ním dám do řeči třeba na toto téma, tak on bude jako takový ten neutrální, neřekne jako nic moc. Když potom jsme byli někde v restauraci v rámci nějaké akce, že jsme třeba byli na obědě, ale jsme si potom končili, dali jsme si pár piv, že jsme přespávali, tak potom po těch pár pivech on začne mluvit tak, že je spíš jako pro muslimský, že nesmí se všichni muslimové házet do pytle a že a tak dále. Hmm. Potom s jiným kolegou, který se tváří úplně stejně na začátku jako ten první kolega, po těch pár pivech začneme se bavit teda opravdu na rovinu a on začne prostě říkat, jak je to všechno na prd. Hmm. Takže pak člověk člověk nevidí, musí je znát osobně, musí s nima být v denním kontaktu a pak když to po nějakém čase, když si získá tu důvěru. Já třeba tady, co mám ty kamarády, tak ty jsou všichni prostě nabroušení jak břitva, jo, na muslimy. No. Jenomže zase říkám, v rámci odboje se stýkám s lidmi, kteří jsou už tak jako, se říká, naladění. Jo. Ta Katie Hopkins není jediná, tady vlastně je další taková obětina, je Tommy Robinson, potom lidi z Britain First, která má vlastně pověz jako nějaký extremistický nacionalistický skupiny, přitom to jsou extrémní křesťané, ale mají nějakou vizi prostě ten islám nějakým způsobem prostě potlačit a dostat pryč. Protože jako muslimové se netají ničím, oni se netají tím, že to chtějí tady převzít, oni se netají tím, že nás chtějí vyvraždit, oni se netají tím, že chtějí všude chalifát a my pořád jako tak jako se tváříme, jako že to tak nemyslej a že všechno je v pohodě a že vlastně oni to říkají jenom tak. Neříkají, to prostě ta ideologie, jak říkala Bridget Gabriel, že ta hodná část těch muslimů je naprosto irelevantní, že vlastně asi zhruba 25% muslimů je radikálních. Tady 60% lidí těch muslimů řeklo, že chtějí právo šaria, což je absolutně v rozporu s naším právním řádem a vůbec tom naší mentalitou a vším. Takže teď nevím, co jsem chtěl říct. No. Nevadí, my si dáme písničku, tak zhruba 4-minutovou hudební pauzu, protože už jsme mluvili téměř 50 minut, možná je lehce přes, tak abychom si trochu odpočinuli. Posloucháte Svobodný vysílač, studio Tapin Rádio, zdraví vás od mikrofonu Vítek. A naším dnešním hostem pořadu Hovory u Klábosnice je Dušan Skácel, Čech, který 10 let žije ve Velké Británii, také v Severním Irsku, v podstatě je to Velká Británie, část vlastně Velké Británie, Spojeného království a nyní se usadil 2 roky v Manchesteru. A po písničce si povíme něco o
dozvucích teroristického útoku v Manchesteru a podíváme se též na muslimy jako celek ve Velké Británii a rozebereme i aspekty ohledně školství a paralelně žijících komunit ve Velké Británii muslimského etnika. Takže zůstaňte s námi po písničce zhruba za 3-4 minuty, kdy budeme opět zpátky. Hezký večer. Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači, tak se vám tu opět vracíme. Máte nás tu zpátky v druhé polovině dnešního pořadu. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS. Posloucháte pořad cyklus pořadu Hovory u Klábostice, jehož dnešním hostem je Dušan Skácel, Čech, který 10 let žije v Velké Británii a nyní v Manchesteru. Povídáme si o dozvucích, o průběhu útoku v Manchesteru 22. května tohoto roku. Dušané, víte ještě jednou u nás. No, já taky zdravím. Ne? Mimochodem, hovořili jsme tu o Manchesteru, ve kterém 22. května zahynulo 23 lidí, ale Ariana Grande, stejně jako Justin Bieber anebo kapela Coldplay, se rozhodli znovu v Manchester aréně vystoupit a uspořádat vzpomínkový koncert Benefici na památku těch obětí, který se konal o dva dny později v sobotu 3. června 2017, co mě ale úplně ohromilo nebo zarazilo. Tak vstupenky na ten koncert se začaly prodávat ve čtvrtek 1. června a byly vyprodány po neuvěřitelných 6 minutách. Kapacita manchesterské arény je, jak jsme uvedli, 21 tisíc. Je to druhá největší hala v Evropě. Tak myslíš, že Britové podlehli jakési davové masové psychóze, kdy se prostě dobrovolně znovu hrnou do stejného místa, do stejného nebezpečí? Mně to přijde skutečně jako nějaké mentální davové přeprogramování mozku nebo šílenství. Prostě nedokážu to pochopit. No tak z mýho pohledu zase jako nevíme, jestli to tak bylo, že jo, 6 minut, jakých 6 minut, že jo, jako od kdy do kdy, protože tam určitě... No když otevřeli prodej po internetu, no, tak podle agenturních zpráv to bylo za 6 minut. Já tomu rozumím, ale kolik těch lístků třeba bylo stranou pro nějaké ty oběti a podobně, že třeba to nemuselo být 21 tisíc. No, třeba... to říkali, že bylo 12 tisíc zdarma právě pro oběti, pro pozůstalé a nebo pro ty raněné, ale oni v podstatě to museli zrušit, protože došlo k tomu, že se přihlásilo právě o zájem o ty lístky zdarma dvakrát nebo třikrát tolik lidí. Takže o to museli zrušit. Takže kapacita, no. Takže jak bys to vysvětloval, že lidé v podstatě znovu jdou do téhož nebezpečí, i když samozřejmě ty kontroly bezpečnostní rámy tam budou probíhat daleko intenzivněji, ale přece. Já opravdu nevím, tak jako já do hlav těch lidí jako nevidím a co se týče, říkám, za prvé nevím, jestli třeba to nebyl nějaký marketingový tah těch 6 minut, nevíme spoustu lidí, tam jako nebylo tam žádný státní zastupitel, který by to jako kontroloval. Takže i toto mohl být nějaký tah od těch sluníčkářů, že to jako, že se to všechno semklo a že nás ten neporazil. Já tady k tomu jsem strašně opatrný, tady těm věcem v rámci sebe sama, jo? Že něco posuzovat, jako že teda to je paráda, že teda nás ten islám neporazil. Že 6 minut a podobně, ale pokud tomu to teda opravdu bylo, tak je to teda na palici. No. No, my jsme tady shlédli právě to líknuté video ze CNN, kde si tam vlastně připravovali tu demonstraci muslimů proti těm útokům v Londýně. Já nevím, jestli to viděl nebo neviděl. Viděl, no. To je mazec. No. Takže takto pracují korporátní média a vytváří falešnou iluzorní realitu v podstatě, nebo virtuální realitu. Ale tam nastávají takové paradoxy, kdy na jedné straně ti návštěvníci koncertu tvrdí, že si za žádnou cenu nechtějí nechat vzít ten jejich způsob života, protože o to právě těm teroristům jde, ale zároveň ta Manchester Arena byla obkroužená masivním kordonem policistů, policejními vozidly, nad halou přelétávaly policejní vrtulníky, důkladné prohlídky a kontroly detektory při vstupu do haly. Policie dokonce vyzývala návštěvníky, aby sebou nebrali žádné tašky, aby se ty kontroly zrychlily a tak dále. Tak jestli tohle je ten způsob života sluníček, který si nechtějí nechat vzít a který nám slibují do budoucna, no, tak teda děkuju pěkně. No, tak asi tak si to oni představují, že v podstatě vlastně zavřou oči před tím, co to stojí udržet ten způsob života, jak ten hypotetický způsob života předchozího vlastně období, že vlastně na to, abychom žili stejně, budeme vynakládat stále více a více prostředků a přesto budeme ve stále větším a větším nebezpečí. Přesně tak. Pokud tam bude stát kordon, tak ten terorista se může vyhodit do vzduchu před tím kordonem. Přesně nebo tak. Se může vyhodit do vzduchu někde v autobuse nebo v tramvaji, když se tam pojede. Může být cokoliv. To já jsem dneska z okolností sledoval, nebo ne včera, nastoupil jsem do autobusu
A nastupovala tam muslimka v habitu, komplet zahalená, jenom měla tankovej ten průzor, takovej ten na oči. Že vlastně o něj můžeš vědět, jestli to chlap nebo ženská, že jo? Přesně tak. Taková hodně přítěle a tlačila kočárek, kde sedělo teda jako děcko, a měla tam takový obrovský tašky jako pod tím dětskem, měla v tom košičku obrovskou tašku. Jo. A tak jsem na ní koukal a říkal, no tak tady by tam měla bombu, tak ten dvoupatrový autobus půjde prostě do Kopretin a nikdo z ničím nenadělá. Prostě nastoupila, sedla si tam do prostředka vlastně ve spod. Jasně. Ideální místo. A tak si člověk říká, jako k čemu všechny ty věci jsou, když ten autobus bude plnej, tam nějakých 80 lidí, kteří prostě tam zahučej, jo. Tak jsem si sedl kousek k ní, abych tam měl rychle za sebou, říkám. Někde v nemocnici na kapačkách. Až docela takový půd sebezáchovy koukám tady, že abych se odsunul co nejdál možná. Tak tam půd sebezáchovy, buď můžeš vystoupit, což jsem udělal na další zastávce, když jsem vystupoval, ale jako ten půd sebezáchovy je takový, že tam bys nic nenadělal, tam bys možná byl za ně míň nebo víc, že bys se možná trápil 14 dnů někde v nemocnici. Teď byl pumovej útok, že jo, v autobuse v Londýně. Uh-huh. Tam to vybuchlo, myslím, v horním patře, takže to, ale když to bude ve spodním, tak si myslím, že to bude vlečná, tam to prostě bude celý. V tom vagónu, co sebou ta muslimka táhla, možná měla potravu pro den pro jejich 7 dětí. No. Ale mimochodem, těsně po tom manchesterském útoku mě pobavily komentáře některých amerických celebrit, které se všechny vymezovaly vůči Donaldu Trumpovi, nejprve jaký je to rasista, xenofob. No. Třeba Katy Perry prohlásila po tom manchesterském útoku, že měla zlomené srdce kvůli Ariane a rodinám, které na tom koncertě byly, a zoufala si nad současným stavem světa, nebo zpěvačka Pink komentovala událost jako srdcervoucí, tak to jsou přesně ti, kteří horují pro multikulturní model uspořádání světa a pro neřízenou migraci. Oni by možná mohli hromadně složit nějakou semknutou písničku o této stránce multikulturního obohacení možná. Já bych měl lepší nápad, to, co řekl jeden americký voják z Afghánistánu, říkal, ať se semknou tyhle vítači, nebo teda ti obhajují islamofilové, a ať udělají koncert někde v nějaké krutě islámské zemi. Ano, ano. A říkal právě, že by možná přišli, pokud by se teda vrátili, by možná přišli na to, proč to je špatně. No. Při londýnském útoku na Borough High Street policie vůbec poprvé použila nové varování určené pro případ podobných útoků. Občany na sociálních sítích vyzývala, aby z oblasti utekli, ukryli se a zavolali policii. Jak Londýňané tento nový systém přijali? Protože mnozí naopak běželi naopak k atentátníkům, snažili se pomoci napadeným a bránit se židlemi nebo pivními sklenicemi, krabicemi, třeba i Manchestřané, nebo jak se říká, Londýňané, Manchestřané, Manchestráci. Jak se jim říká? Lidé z Manchesteru. Lidé z Manchesteru. Tak jak to přijali třeba tyto bezpečnostní prvky? To jsou ta tři slova run, hide and tell. Run, já hide, vím, tell. Já nemůžu říct, jak to přijali Londýňané, ale předpokládám, že samotný ten leaflet je totální kravina vymyšlená někde u stolu, možná dokonce v Bruselu, protože nějaký úředník to prostě vymyslel, protože v té situaci jako takové, když dojde k nějakému takovému, já jsem bývalý hasič, já jsem dělal 4 roky na voze, v situaci, kdy dojde k takovému jako útoku, tak člověk nemá absolutně představu, kde není nebezpečí a kde nebezpečí je. Může opravdu, jak se říká, běžet přímo do epicentra, nebo může běžet správným směrem, ale zorientovat se v tom, když člověk není trénovaný, jako třeba vojáci jsou trénovaní, zorientovat se v tom je absolutně nemožný. Je to totální prostě chaos. Takže radit někomu schovat se, běžet, nebo dokonce radili, že nemá člověk dělat mrtvýho. Třeba v Bataclanu to spoustě lidí zachránilo život. Radí, že se má člověk schovat. To mě může stát život, protože možná, kdybych začal utíkat, když bude utíkat 10 lidí a oni střelí jednoho, tak uteče 9. Ale když bude 9 schovaný, tak postřílí všech 9, nebo všech 10, teda tak to myslím. No, čili asi si myslím, že v tomto případě, pokud se něco takového stane a člověk má tu možnost hodit ten půl litr a běžet tam s tou žili a začít se prostě nějakým způsobem bránit, jak to udělal ten fotbalový fanoušek, jako vlastně bojoval se všema třema sám, tak to je asi jediné řešení. Prostě
mít ty koule na to, prostě sebrat se a říct si opravdu, že tam člověk jako může zůstat, ale útěkem se většinou nic nevyřeší. No. A zase se může vyřešit, že jo? Já totiž jsem si pročetl, prostudoval celý ten systém policejního varování, který tvoří ta tři slova, jak jsme zmínili, run, hide, tell. A docela mě pobavila jedna pasáž, ve které oni tvrdí, že nejlepší je útěk, ale pokud se utéct nedá, tak by se lidé měli schovat, bude-li to možné, tak by se měli zabarikádovat a vypnout mobilní telefony a potom zavolat policii. Tak jak chceš zavolat policii, když si vypneš mobilní telefon? No, to jako už to samo o sobě jako nemá žádnou logiku i v další věci, jako když člověk začne utíkat, tak když se budu orientovat na to, že se schovám, tak si vlastně můžu jakoby, ne, takhle to chci říct. Oni říkají, že když člověk někam přijde, tak vlastně ohledně té rady, že si má už předem zhodnotit tu situaci, aby věděl, co udělá v případě toho útoku. Jo? To je vlastně součást toho, je, že člověk musí, když někam se třeba přijdu do restaurace, tak si mám hned jako zvážit, že kam se schovám, kudy budu utíkat a když se něco jako přihodí. Jo? Takže já si myslím, že když člověk má takovou tu informaci, že má utíkat a když teda potom utíkat nejde, že se má schovat, že bude tak zmatený k tomu té zmatenosti obecné, že ho to spíš ještě ohrozí. No já nevím, to je můj názor. Jak o tom všem informovala lokální média v Manchesteru? Kladou oni vlastně rovnítko mezi radikalizaci muslimů a nárůst těchto útoků, nebo se snaží svádět na vedlejší kolej, svádět vinu na sekuriťáky, bezpečnostní složky, které si s tím neví rady? Prostě úplně všechno, jen neupozorňovat na nárůst salafistických a různých vahabistických hnutí na území Velké Británie, tvořené muslimskou komunitou. No, všechno je to orientované tak, že vlastně jsou to samé, co u nás. Osamělí, byla to smečka osamělých vlků, jo, a takovéhle věci. Následně toho, že se musíme teda semknout, že teda se musíme nechat vykolejit a že teda jako nesmíme házet muslimy do jednoho pytle. Nikdo nemá odvahu z těch oficiálních představitelů říct, že na vině je ideologie. Jak říká Martin Konvička, sami muslimové jsou obětí té ideologie a v podstatě to, že nesmíme házet do jednoho pytle, je hloupost. Ty hodní jsou irrelevantní, jak už jsem sám řekl. Že v podstatě vlastně ta ideologie sama o sobě nabádá k těmto věcem a ti lidé nedělají nic jiného a otevřeně nám to říkají, že pouze vlastně bojují za svého Aláha. A bojovat za Aláha znamená, že se vytvoří všude, kam přijdou, chalifát a uplatní se právo šaria. Tečka. A že obě dvě tyhle ty věci jsou neslužitelné s naším západním stylem života, je prostě nabílení. Když se vrátíme třeba na začátek působení muslimské komunity ve Velké Británii, tak třeba už v prosinci roku 1988 muslimové uspořádali dvě obrovská shromáždění, během kterých volali po zavraždění Salmana Rushdieho a pálili jeho knihu Satanské verše. Takže každému muselo být tehdy jasné, že muslimský problém bude eskalovat, než se utlumovat. Není to tedy záležitost posledních několika let uprchlické krize, řekněme. Uvědomují si Britové obšírnost toho problému, že vlastně to přetrvává už řadu desítek let před vypuknutím té samotné uprchlické krize? Ano, já si myslím, že normální Britové si to uvědomují, takový ti se zdravím normálně rozumem, ale že si to asi neuvědomují ty oficiální představitelé, jako vláda a podobně. To je zajímavé, protože ti volení představitelé mají být z nás ti nejlepší z nejlepších. No, no jo, oni jsou asi nějakým způsobem tím, jak jsou odříznutí od toho, od té reality, jak žijou vlastně. Příklad za všechny, jak byl teďka u Westminster, jak byl vlastně u parlamentu, byl vlastně zabit ten policista, tak on stojí před budovou, policajt, a nemá zbraň. Že k němu přijde prostě nějaký terorista s nožem a on aniž by cokoliv tušil, tak je potom podříznutý nebo propíchnutý. A všichni ti papaláši uvnitř mají tam sebou i ochranku. Utíkala Theresa May zadním vchodem, hned jak se tam něco seběhlo a kolem byli, já nevím, čtyři lidi z ochranky se zbraněma. Samopaly, prostě palné zbraně. Takže jestli něco není na palici, nebo jestli něco je na palici, tak tohle. Když je někde police, tak má být zbraň přece. Už v vaší době. Ano. Navíc, když to byl člen bezpečnostní a diplomatické ozbrojené ochranky, v podstatě Keith Palmer. Naprosto tak, nepochopitelný. Oni pořád žijou v tom čase těch bobíků, jak chodili vlastně s těma vysokýma čepicema po londýnských ulicích jenom s obuškem a všichni z nich měli respekt.
muslimové z nich respekt absolutně nemají. Tady jsou... Jdou na komoru, no. Tam jdou policajti do no-go zóny a oni je prostě vyženou. Tam prostě se objeví se chumel muslimů a vyženou je. Tečka. A nikdo s tím nic nedělá. Máme tu například známého radikálního muslima jménem Omar Mohamed Bakri, který založil v Británii proslulou fundamentalistickou organizaci Hizb-ut Tahrir, která v Británii působila, a to se taky podržme, od roku 1986 až do roku 2005, kdy 7. července došlo k zabití těch 52 civilistů v londýnském metru. A Omar Mohamed Bakri tehdy utekl do Libanonu a do Británie se už najednou nemohl vrátit, ale těch benevolentních přístupů k muslimským radikálům britskými tajnými složkami je tu daleko více. Jak si tu přílišnou toleranci britských služeb, britských tajných služeb vůči bujení podhoubí fundamentalismu v muslimských komunitách vykládáš? Protože oni to skutečně berou, mně připadá občas i na lehkou váhu, když potom zdrojujeme a filtrujeme, analyzujeme ty výstupní informace, výstupní data. Já tomu prostě absolutně nerozumím. Já jsem teďka z okolností dva dny, asi před dvěma dny, se díval na Tommyho Robinsona, který vlastně poukazoval na to, že nějaký imám, který byl napojený na toho vyvražděného atentátníka v Londýně teďka, takže ho mu dali jako free housing, že ho ubytovali vlastně na státní náklady asi přes roh od školy, jo, a teprve když oni teda tam udělali kolem toho, jako Tommy Robinson s tím svým ansámblem udělali kolem toho, jako ten bugr, tak ho odstěhovali. Takže tady těch věcí, já opravdu nevím. Je to prostě naprosto nepochopitelný. Na Google je vlastně stránka, kde tíhle ti radikálové napojení zrovna na ty, co vraždili na London Bridge, tak tam mají, modlí se, včetně toho útočníka na tom London Bridge, tam je prostě vypíchnutý v parku v Londýně. A tohleto video z vlajkou Islámského státu tam prostě mají píchnuty a Google odmítl to sundat, že prý neporuší žádný jeho pravidla. Jo? Tak a to je prostě, už tohleto je na palici. Když Katie Hopkins dala nějaký prohlášení, tak jí dali ban. Když tam budou nějaký radikálové z Islámského státu evidentně se oblasti tady nabírat nové síly, tak se nic neděje. Jak je možný, že něco můžou, něco nemůžou zastavit? Jak je možný, že vůbec teroristi komunikují přes sociální sítě. Mimochodem, londýnský zabiják z 22.3.2017, když proběhl ten první útok v tom Westminsteru, tak ten londýnský zabiják byl islámský kazatel Abu Izzadín, hluboce věřící muslim. A mimochodem starosta Birminghamu, Khalid Mahmud, totiž abychom se nemysleli, že jenom Londýn má muslimského starostu, má ho i Birmingham. Jo, tak jenom abychom se uvědomovali, že to není pouze případ Londýna. Tak ten birminghamský starosta Khalid Mahmud však protestní pochod Angličanů v Birminghamu nechtěl, protože by to prý mohlo špatně působit na muslimy. Jo, takže takovýmto způsobem se potlačují práva na svobodu shromažďování, svobodu projevu vždycky Velké Británii nás původních běložských obyvatel. No ono celý to postavené tak, aby vlastně náhodou někdo nebyl uražen. A to, že je naprosto urážujícím způsobem tady masakrovaný nějaká určitá skupina obyvatel, je méně důležitý, než to, aby náhodou nějaký muslim nebyl uražený. V podstatě je to prostě celý postavený absolutně na hlavu. Celá ta ideologie hlásá nenávist, hlásá likvidaci všeho, co není spojený s islámem. Buď budeš konvertovat, nebo musíš zemřít a podobně. Tady jsou hlášky dokonce, že britská královna buď konvertuje, nebo že má vypadnout ze země. Podobně. Tady je taková aktivita. Dá se to vygooglovat. To je masakr. A oni to oficiálně to prostě prohlásila určitá skupina muslimů, že teda jako a navíc oni věří, že kde je mešita, takže v určitém okruhu to už patří jako jim. Ano, tam vlastně, území, no. A že tam vlastně jakoby ani infidel nemá co dělat a podobně, což jsou důkazy třeba ty šaria patrol v určitých částech Londýna, tam opravdu, když půjdeš večer s manželkou, která bude mít sukni, tak to je prostě přijde a začnou tě prostě vyhazovat, nebo když tam budeš, nedej bože, pít nějaký alkohol třeba v parku, jo. Poblíž tý mešity. Takže to přijde a šaria patrol a tady nesmíte sedět a tady zahoď to a to je
běž pryč od mešity, tak nemáš co dělat. Takže asi tak. Takže celý to je, já si myslím, že vedený nějakým hodně neuspokojivým způsobem mimo jakýkoliv zdravý rozum. Abu Hamza al-Masri, který působil jako kazatel v mešitě ve Finsbury, když se tu bavíme o těch mešitách. Tato mešita ve Finsbury proslula jako líheň nebo centrum teroristů. Tady ho nechali Britové působit od roku 1997 do 2003, čili 6 let, neuvěřitelné. Což skutečně člověk neví, jak si má tuto laxnost vykládat. Když si vezmeme například město Blackburn, ve kterém panuje skutečně autentický středověký systém šária, dokonce německá zpravodajská televize stanice NTV o Blackburn natočila reportáž. Město je plně pod kontrolou muslimů. V Blackburn stojí 52 mešit. V tomto městě platí přísná islámská pravidla. Zákony zde neurčuje stát, ale starší islámští imámové a císi. A původní obyvatelé tohoto města byli muslimy vytlačeni na Blackburnská předměstí. Také jsem četl na Daily Mail případ oblíbené britské spisovatelky Sue Reidové, která se vypravila do zcela muslimské čtvrti Town, na předměstí Dalsbury v hrabství Yorkshire, co tam zažila, bylo také otřesné. Jak nahlížíš na tyto skutečnosti v podstatě už existujících paralelních společností a naprosto netečném přístupu Britů k nim? To všechno vychází právě z toho nikoho neurazit, protože muslimové mají vypracovaný neskutečně dokonalý způsob sebeobhajování. To znamená, kdykoliv je člověk jakýmkoliv způsobem napadne, tak oni mají prostě skupinku právníků, každý k dispozici nějakým způsobem přes tu svoji mešitu a okamžitě to začnou z právního hlediska napadat a je dost těžký je z něčeho obvinit. Okamžitě člověk skončí jako rasista, islamofob a další synonyma. Takže jde o to, že třeba blbej policista, když něco někomu řekne, třeba nějaký týpek bude hlásat islám někde a vyloženě bude štvát proti židům, a přijde k němu policajt a řekne, že to nesmí dělat, okamžitě má problém, protože oni okamžitě nastoupí po té právní stránce omezování osobní svobody, omezování projevu a tak dále. Všechno to, co oni nedovolí, když jsou na koni, tak napadají, když na tom koni nejsou. Takže celý to vedlo k tomu, že je dost těžké je nějakým způsobem od něčeho dostat pryč, protože oni po té právní stránce si to vždycky ošetří. Tady jsou vysloveně právní kanceláře, které se zabývají pouze tím, že ochraňují práva muslimů. A navíc ten muslim to má zadarmo, protože to má placený v rámci té komunity. Mimochodem, takže ohledně toho posledního útoku na Borough High Street v sobotu 3. června 2017, tak jeden z těch útočníků se narodil v Maroku. Dokonce italská policie mu v roce 2016 loni zabránila odletět do Turecka, odkud se chtěl dostat do Sýrie. Přesto nebyl v hledáčku ani britské policie, ani britských tajných služeb. A dalšího atentátníka z tohoto útoku dokonce policie britská sice sledovala a dokonce se objevil v dokumentu britské televize, když v parku rozvinul vlajku Islámského státu. Přesto u něj policie nenašla nic podezřelého. Když to zasadíme do kontextu zprávy, kdy Velká Británie odpárala svým policistům ve smíšených čtvrtích z rukávu britskou vlaječku, prý aby neuráželi nevlastenecká etnika, tím oklikou řekli, že se jedná o muslimy, protože nikomu jinému to nevadí, že jo, britská vlaječka. Myslíš, že se britská policie nechává přerůst tuto muslimskou chobotnici přes hlavu, takže se už skutečně bojí zasahovat, i když by je tam třeba vyšší velitelé poslali do nějaké no-go zóny, že tam prostě nepůjdou, i když je tady určitá disciplína, určitá kázeň, že jo, a tak dále, hierarchie, subordinace a tak dále. Jo, zaprvé jim to už dávno přerostlo přes hlavu, než je přerůstá. Takže přerostlo, ale chci říct jednu věc, to není otázka, že by tam ti policisté nešli. Ten policista jako takovej, já nemám pocit, že by měli strach, ale on nemá ani na vybavení, takže ten strach možná má, možná, že to říkám blbě, ale důležité je to, že je tam ten velitel nepošle. Ten velitel potom nese odpovědnost a ten velitel bude napadený, že se choval islamofobně a že to bylo celý rasistický a že to vlastně nám neměli co dělat. A že a tamto, že jak říkám znova, zatímco někteří studují tanečky a hru na bubínek, tak jiní studují práva.
tak to prostě je. Mm. A ta právní síla těch muslimů tady je neuvěřitelná. Oni jsou prostě schopni opravdu, a to nemluvím o tom, že v tom vedení té policie jsou muslimové taky, že jo. Mm. Když tam samozřejmě hřejou svůj polivčičku. Že by jim dávali do ruku vlastně tu zbraň v podobě našeho práva. Přesně tak. A oni dokážou nádherně využít. Oni jsou v podstatě velmi adaptabilní, velmi přizpůsobiví systémům. Všimáš si třeba u tvých známých nebo z komentářů Britů na sociálních sítích nějakého zásadního ochladnutí k multikulturnímu modelu uspořádání světa? Zaznamenal si nějaký takový výrazný odklon Britů, protože v 90. letech byl každodenním jevem terorismus ve spojení s aktivitami irské republikánské armády, IRA. Takže Britové mají s tímto terorismem neblahou zkušenost fakticky z nedávné historie poměrně, takže všímají si Britové etnika nebo kultury, která tvoří podhoubí pro rekruty těchto teroristických činů. Já si myslím, že jo, že v podstatě, že to vnímání během této doby, jejich vnímání se nezměnilo. Že co se změnilo, tak je to, jakým způsobem se k tomu oni vlastně vyjadřují nebo jak se k tomu staví. Že vlastně z toho mávnutí rukou, od toho mávnutí rukou, že teda dobře, tak ať si říká, co chce, přes takový to, no, tohle to není správný, až po dnešní obavu se k něčemu vyjádřit, aby nebyl nařčený, že teda je to nebo ono, islamofob a tak dále. Že vlastně se to přes tu stejnou situaci v oblasti vnímání dostává přes různé peripetie, až k těm obavám se k tomu jakkoliv prostě něco k tomu říct. A tím pádem oni se dostávají čím dál tím víc na koně a tím dál tím víc si dovolujou, že jo. No, přejdeme pozvolna k tomu školství, kterému jsme se částečně věnovali v první polovině dnešního rozhovoru. Protože při mém brouzdání internetem jsem se zastavil u Timesů, které popisovaly plán Therese Mayové proti segregaci muslimů v největších britských městech. Ten plán navazuje na loňská doporučení Louise Caseyové, autorky vládního projektu zaměřeného na soudržnost komunit. A tam se píše, že školy, kde převažují muslimští žáci, budou nově muset zajistit svým žákům kontakty s dětmi z jiných škol. Tyto muslimské školy by měly nabízet ve spolupráci se školami v sousedství společné vzdělávací a i sportovní aktivity nebo kroužky. Myslíš si, že to skutečně pomůže, anebo je to takové zalepování už děr, které jsou tak velké, že zalepit nejdou? Já si myslím, že to je naprosto nepochopení islámské ideologie. Protože tím, že už někde jsou jenom muslimové ve školách, tady jsou dokonce jenom muslimské školky, jo, že vlastně, jo, tady ne, jo, tady taky vlastně, i v Manchesteru, ale hlavně to bylo patrný v Leicesteru a v Londýně, že to je vlastně Islamic Nursery a tam vlastně jsou ty od hlavy k patě pokryty ženské a podobně. Jasně. A tady tomuhle tomu, oni se snaží dávat dohromady muslimy s nemuslimy tím způsobem, že těm nemuslimům vysvětlují, jak se mají k těm muslimům chovat a jak je mají tolerovat. Tam není ani náznak toho, zatím to jsem zjistil, že by muslimy učili, jak se adaptovat v nemuslimském světě. Muslimové přistupují k nám, jakože my se musíme přizpůsobit, že my musíme respektovat. My nesmíme jíst během Ramadánu před nima. My nesmíme to, my nesmíme ono. Neměli bychom to, neměli bychom ono, neměli bychom provokovat tím a neměli bychom provokovat o ním. Z jejich strany, oni jsou naprosto dokonalí, protože oni vyznávají Aláha. A oni nepotřebují. Oni nepotřebují se asimilovat. To je urážející. My se musíme přizpůsobit. Takže tohle je navíc hrozně špatně. Pokud budou míchat muslimy s nemuslimy, tak vlastně budou se snažit radikalizovat ty nemuslimy, aby bylo více muslimů. To je celý. Totiž tam se i v tom strategickém plánu píše, že by měly mít v základních osnovách výuku britského práva, dějin a hodnot. Ten plán také zahrnuje opětovný důraz na zlepšení angličtiny u všech věkových kategorií. Neodkrývají tím vlastně Britové, že v podstatě nechali rozbujet muslimské paralelní společnosti a teď sklízí to trpké ovoce. V podstatě tím plánem poukazují na to, co zanedbali v předchozích 20, 30, 40 letech. No, přesně tím to odkrývají. No. To jsem doma chtěl říct, že jak začal mluvit, tak jsem přesně chtěl říct, že vlastně to je důkaz toho, kam to vlastně dopracovali. Jo? Že vlastně je tady velká komunita lidí, kteří, kde třeba rodiče vůbec nemluví anglicky, protože se pohybují. Ten Blackburn je krásným příkladem. Já vím přesně, o čem mluvíš. Uh-huh. Tam jsou dokonce lidi, když zastavíš na ulici, tak si myslí, že Británie je islámský stát. Že vlastně, že tam je islám hlavní náboženství a že tam opravdu to takhle je v těch myslích těch lidí.
Takže, no a zpátky k tomu, tak jsou tady rodiny, kde matka je doma, ta jenom vlastně se stará o rodinu, ani nechodí ven. Mně se třeba stalo, jak jsem bydlel v Londýně, tak jsem bydlel vedle muslimů, kde byl teda požehnaně, a jednou mi pošťák nechal u nich balík. A když jsem si pro něho šel, tak mi otevřela, někdo mi otevřel, po otevřenými dveřmi akorát škvílka na ten balík, mi tam podávala ten balík, aniž bych ji viděl, protože to odporuje islámu. Jasný. A tu babu já jsem v životě neviděl nikdy jako víc baráku. Uh-huh. Jo? A takových si myslím, že tam bude prostě tuna. Jo? A takový děcko, když přijde ze školy, když je to, zvlášť, že je to holka, tak ta si myslím, že přijde prostě a doma komunikují v tom mateřském jazyce, protože matka jinak neumí, že ta angličtina asi nebude nic moc. Na druhé straně jsou tady jako muslimové, kteří umí. Ty děti hlavně umí perfektně anglicky, ale mají hlavně v hlavě tu ideologii. Takže jsou perfektně znalí angličtiny, perfektně znalí anglického práva a perfektně znalí to, čeho chtějí dosáhnout. Podle této integrační strategie by měli aktéři strategie působit na školách, které, cituji, přejímají informace převážně z jednoho rasového, kulturního nebo náboženského okruhu, aby poznali lidi s odlišným způsobem života. Proč se o tom zmiňuji? Oni se dotýkají totiž toho, na co my v alternativě poukazujeme už neustále, fakticky každý den, každý týden. A to jsou ty paralelní společnosti, které nenávidí většinové obyvatelstvo. Birminghamu totiž před 2 lety v roce 2015 vyšlo najevo, že tamní předáci muslimské komunity se snažili v řadě škol ve městě zavést přísně konzervativní islámské hodnoty. No, budeť by ne, když tam mají také muslimského starostu jménem Khalid Mahmud, ale k té nenávisti muslimské komunity směrem k bílé většinové populaci, tak ta zpráva ministerstva školství dokládá, že jde o, cituji, koordinované, plánované a dlouhodobé pokusy zavádět v muslimských školách netolerantní a agresivní islámský étos. A k dovršení všeho muslimští rodiče v Birminghamu jsou přesvědčeni, že školní úspěch jejich dětí plyne z důrazu na striktně konzervativní hodnoty islámu. Nesvědčí tohle právě o naprostém fiasku ohledně o implikaci multikulturního modelu uspořádání světa právě ve Velké Británii. Já se tak ptám na tu otázku, je to v podstatě jasné, asi sám samozřejmě odpovídám i, jo, protože to je naprosté fiasko, to už vlastně potvrzují oficiálně, samozřejmě to obalují do slovíček, aby to hezky znělo, učeně a expertně, že a tak dále, ale v podstatě říkají to, co tvrdíme my už drahnou dobu. Tam je ještě další věc, kromě toho, co jsi řekl, je tam ještě další věc, že oni na školách, kromě toho, co jsi řekl, ještě dělají jednu věc, že oni degradují to učivo tak, aby bylo pochopitelné i pro ty muslimský žáky. Jo. A je to z toho důvodu, že zaprvé to zázemí vědomostní z nějakého nepochopitelného důvodu u některých těch lidí je prostě nedostačující. Že vlastně ty podněty vzhledem k tomu náboženství, oni odmítají prostě přijmout. Mluvím o fyzice, o chemii, blablabla. Ale taky hlavně kvůli tomu, že oni jsou vlastně tím, že jsou spoutáni tou vírou, tak vlastně odmítají připustit některé věci, což je jim neumožní vlastně jít dál. Takže na vysoké škole, já osobně si myslím, že učivo tady na vysoké škole je prostě katastrofa. Že když se to porovná třeba před 10 lety, když jsem se díval do skript, co máme my v práci, co připravujeme nějaký třeba pomůcky výukovy pro vysoké školy, tak ten materiál před 10 lety byl daleko náročnější. Ty experimenty prostě byly daleko hlubší, šířej pojaty. Dneska to je takový jako všechno odrbaný, okleštěný, odpověď A, B, C. Jo, to choice. Abys odpověděl, tak tam ti řeknou, jedna a jedna jsou jedna, dvě nebo tři. Ano, rozumím. C je správně, ne, B je správně. Jo, a tak dále. Takže to je jedna věc. A další věc je ta, že v rámci toho školství, to souvisí s inbreedingem, že vlastně muslimové se, a Británie s tím obrovský problém. Přesně tak. Muslimové se množí vlastně v rámci příbuzenských vztahů, je naprosto normální vzít si svoji sestřenici a během těch tisíciletí, co to jako dělají, nebo těch staletí, co to dělají, tam došlo prostě k genetickým vlastně změnám, které se zvlášť objevují jako v oblasti inteligence. Takže oni mají problémy s některými věcmi jako pochopit nebo vzít na to. A aby nebyli diskriminovaní, tak se prostě všechno jim začíná přizpůsobovat. Já tady mám zrovna se mnou tady prostě bydlí kluk, který tady studuje teďka vysokou a ten se tomu směje, protože říká, to jsou tak triviálně pojatý věci. On dělá vlastně
má magistra a dělá si vlastně teďka jakoby inženýra, master degree, a říkal, že to prostě to, co brali oni na bakaláři, tak teďka vlastně v podstatě jakoby je nějakým způsobem to samý teď, na tu vyšší úroveň. Mimochodem, ty si tu, Dušane, načal ten inbreeding, což je docela zajímavé, protože podle Nicholase Senilse je téměř polovina všech muslimů na světě inbredních. V Pákistánu se blíží 70%, v Anglii je to u pákistánských přistěhovalců více než 50%, v Dánsku je počet inbredních pákistánských migrantů kolem 40%, ale ta čísla jsou stejně zničující i v jiných důležitých muslimských zemích, například 67% v Saudské Arábii, 64% v Jordánsku a Kuvajtu, 63% v Súdánu, 60% v Iráku, 54% ve Spojených arabských emirátech a Kataru a tak dále a tak dále. To znamená, bychom měli ty informace i ozdrojované, že to skutečně velký problém a to potom má degenerativní vliv i na potomky, jo, v rámci tělesných vad a postižení a tak dále. No a potom samozřejmě to sekundárně ovlivňuje i jinou, jinak smýšlející zdravou část populace, že pokud chtějí všechno, jak se říká, nikomu nediskriminovat a všechno dát jakoby do jednoho pytle, tak v podstatě musí degradovat všechno, aby to zvládli ti horší a tím pádem trpí ti lepší, protože se jim nedostává toho lepšího. A já tady právě bych viděl jako souvislost s těma 6 minutama, kdy to vyprodali tu Ariana Grande. No. Ano. Tak závěrem, abychom si to tady všechno, o čem jsme mluvili, zrekapitulovali, tak ve Velké Británii je 3,5 milionu muslimů zhruba, což je 5,5% celkové populace. Je tu 1900 oficiálních mešit. Mimochodem zajímavá informace, britský statistický úřad zjistil, že v roce 2015 vládní úřady uvádí přírůstek cirka 257 tisíců migrantů, ale státní pojišťovna vydala 630 tisíc imigrantských registrací. A dále máme studii, kterou se nechala vypracovat sněmovna lordů, která uvádí, že je v Británii 85 šariatských soudů a deník Times referuje, že britské bezpečnostní služby sledují 3000 rodilých muslimů, kteří plánují v zemi teroristický útok. Tak to se mají Britové ještě na co těšit. A když se bavíš s lidmi, otázka na závěr, Manchesteru nebo i v jakýchkoliv jiných městech, protože ty jezdíš a sjíždíš široké okolí, že Manchesteru navštěvoval si nebo bydlel si v jiných městech, jaký postoj u nich převládá, že se jedná o jednotlivce i navzdory těmto statistikám, anebo je to problém celé muslimské komunity, která má sklony podléhat radikálním imámům ve velkém počtu jejich členů? Co si Britové myslí? Taky takový ten klasický retorický argument, neházejme všechny do jednoho pytle, jde pouze o vyšinu té jednotlivce, anebo už skutečně mají ten pocit, že se jedná o komunitu jako takovou? No, já jsem zaregistroval pozitivní věc, pro nás pozitivní věc v tom, že čím dál tím víc Britů, co se s nima bavím, tak samozřejmě, když člověk prolomí tu skořápku, tak z ní padne to, že je to problém ideologie, je to problém toho islámu a je to problém, který se musí řešit v rámci islámu, ne nějakého individua, který se někde opásá a jde se někam vyhodit. Takže si myslím, že v tomto směru je to jako, začíná to být prostě, začíná se dostávat do té rozumné roviny. Obzvlášť po tom posledním útoku v Londýně, na těch 7 místech, nebo na 5 místech se 7 mrtvými, tak člověk registruje, že i lidi, kteří předtím se k tomu nevyjadřovali nějak jako v tom duchu, že teda je problém islám, už najednou začínají prostě obracet. Takže si myslím, že je to například po tom londýnském útoku teď, tady je tolik těch radikálních členů odboje. Už jsem na tom tak, že máme teďka mimochodem, příští neděli máme teďka tuto neděli, máme tady v Manchesteru takovou manifestaci, demonstraci právě proti islámu. No super. Jo, jestli potom, tak se můžeme potom spojit. No určitě. No. Ale jinak, jako abych ještě řekl jednu věc k tomu, co jsi říkal, to jsou oficiální čísla, jak jsi tam říkal, ty počty těch muslimů a tak dále. Ono jich je daleko, daleko víc a to, jak jsi říkal s těma pojištěníma, nebo s těma registracema pojištění, tak těch bude ještě jako, tak jak říkáš, 200 tisíc a 600 tisíc, tak že jich bude daleko prostě ještě víc, no. Možná neregistrovaných. No já jsem tím chtěl říct to, že těch neregistrovaných je tady strašně moc, oni jsou prostě v rámci rodiny někde schovaní, můžou jít na jedno ninko, chodí třeba doktorovi a podobně, jo. Vlastně má registraci jeden a chodí tam ještě někdo jiný. Že řekne, že ho bolí ucho, jde tam jako mahmud a pak jiný, že si zlomí nohu,
zaujali tam jako Mahmud taky, jo, takže jo, on to... Jo, jo. Tvrdí Dušan Skácel, který trvale žije v Manchesteru, působí zde, pracuje zde v Velké Británii, žil asi 10 let v různých městech, který má zkušenosti z Brity a bavili jsme se o muslimské komunitě ve Velké Británii, která poměrně rapidně expanduje, a o zkušenostech, které s námi Dušan sdílel. Dušane, já ti moc děkuju za tvůj čas. My se samozřejmě spojíme ohledně té manifestace protimuslimské, která se bude pořádat, a potom i ohledně dalších informací, pokud se vyskytne něco nového. Nemyslím žádný nový útok, který doufám, že nepřijde, i když spíš je otázka času, než jestli přijde nebo ne. Otázka času, jasně, no. Přesně. Ale pokud něco takového nastane, tak určitě se spojíme a podebatujeme znovu na Svobodném vysílači. A ti moc děkuju za tvůj čas a za tvoji ochotu. No a já děkuju posluchačům za pozornost a těším se příště teda, že se zase pokecáme, jo? Tak určitě. To byl Dušan Skácel, který trvale žije v Manchesteru, kde zároveň pracuje ve Velké Británii. To by bylo vše, my vám, vážení posluchači, rovněž děkujeme za pozornost a těšíme se na slyšenou příště. Zdraví vás Vítek od mikrofonu ze Svobodného vysílače, ze studia Tapin Radio, a s příjemným poslechem dalších programů na Svobodném vysílači se s vámi pro dnešek loučím. Hezký večer.